hele, ta dělala všechno možné, se vždycky kroutila. No a tyhle prostě nedostanou nažrat, dokud si to nenažrat. Jo. Už rád. Malinka z začátku taky musím, teď Malinka vůbec neměla nějak toho. Když máš tu za ruku, tak nejdřív si dali pár granů na zem a pár do toho, aby se naučila. A pak když jsem to dala jenom do místa, tam holka, jestli nebyl krát máš mít. Jo. To je můj pes. Ještě máš furt jenom jednoho, kdyby to vypadalo, že bude nejsi. Ježiš, ti nezlomil. Mrazový. Začínají palce. Oba dva. Já jsem si vzala sněhule doma zkusila. Doma nemusí dělat. Koukala, že Ruča v Zínově tam byli dát to krmení ručinský. Já říkám teda, že my tam vozíme, to se to nikdo netale, že on je hokejista, kurva, tak je hned na tom, na Facebooku. No. No, já jsem tady byla minulý s Andreou, s tou jeho ségrou, tak jsem tady právě s ní byla, on se byla podívat. Já jsem z Zítínova taky. A tak jsem právě koukala, říkám, že on je já vám tady říkala taky, že to stačí takový pořídil psa, nějakýho vodního, to vypadá jak pudl, já teď nevím to jméno, já jsem to věděla. No to vypadá jak velký pudl, ostříhaný, hrozný, takový veliký kudrliny. Nemá to teda dlouhý uši, má to krátký. A je to nějaký vodní, no, já nevím. A vyhledává laníže. Jo, a oni s ním chtějí jezdit někam, prosím tě, teď nevím kam, někam, prostě do ciziny, aby hledal laníže. No, že si chodí právě, no tady právě bude chodit, toho pánovi, jak jsem dělala tu. No nenaučil